Nakladatelství První Lužická uvádí audioknihu Vojtíšek Napsal Lubomír Jaroš Hudba a zvukový design Hanna Foss Čte Nikola Valová a Jiří Hajdila Pohádky pro Vojtíška a všechny hodné děti, ale i pro neposluchy, nevypráví v této knížce jen tak ledaskdo. Vypráví je pro vás čaroděj v bílém. Čaroděj, ke kterému si nemocní lidé chodí do jeho lékárny pro pilulky, masti a kouzelné lektvary. A jako správný čaroděj umí pan lékárník napravovat kromě tělesných neduhů i bolístky duše léčí je kouzlem a dobrým slovem, jak už to lékárníci, kouzelníci, básníci a pohádkáři dělávají. Pohádky pana lékárníka Lubomíra Jaroše bych ze všeho nejvíc přirovnal k pohádkám pana pilota Antoine de saint -Exuperyho. Také propojují skutečnost všednodenního života malého kluka s oceánem, s hvězdami, s koníky, s červenou karkulkou i se ztracenými písničkami, co já vím. A celý ten pohádkový vesmír zase v zápětí staví zpět na podlahu obyčejného života. Jenže je obyčejný život obyčejného kluka a jeho mladších sestřiček opravdu obyčejný? Tak si spolu s Vojtíškem obkresleme z večerní oblohy hvězdný klíč a pootočme jím tu a tam ve svém nitru, když nám bude všelijak. Doktor Josef Prokeš Vyprávění osnu. snu Onoho dne zůstal kluk Vojtíšek venku sám. Nad kroměřížským sídlištěm, kde právě stál, se pomalu táhly mraky. Byly tak nízko, že Vojta zvedl ruku, jestli nezachytí pár kapek jejich potu. Místo nich mu vítr přivál pírko. Nebylo na něm nic zvláštního. Chlapec ho chtěl tedy pustit dál a přitom jim trochu pootočil co se nestalo. Pírko zazářilo jako krasohled namířený do sluníčka. Proměnilo se i okolí. Vojtu ovíjel duhový vánek, mluvili na něho stromy a květiny a ptáci jako myšlenky usedali na větvích a římsách. Přitom vším pronikala píseň, kterou zpíval sám stvořitel. Vojtu to tak překvapilo, že pírkem zapomněl otáčet. A zase tu byly obyčejné paneláky s šedivými cestami kolem. Který pták to pírko ztratil? povídá si chlapec. Hledal v ulicích, potom kolem sídliště, až došel k pastvinám za městem. Za nimi se černal les. Byla už tma, když Vojta dorazil na paseku. Lehl si do trávy, aby si odpočinul. Svrčci si o něm vyprávěli, země vonila a nebesa ho přikryla hvězdným pláštěm. Nebýt jenovatky, co ho ráno štípla do tváře, zaspal by možná celý svět. Chlapec vyskočil a spatřil kousek od sebe ptáčka, kterého hledal. Věděl okamžitě, že je to ten pravý. Že to jiný prostě být nemůže. Pták poskakoval, díval se ze strany na stranu a Vojty si nevšímal. Ten sáhl proto do kapsy pro pírko a trochu jim pootočil. Ptáček byl hned u chlapce, brčko si vsunul mezi ostatní peří a řekl. Děkuji ti, Vojtíšku. Jak to, že mluvíš lidským hlasem? Ptáci přece neumějí mluvit, jenom v pohádkách. Pták se trochu načepířil, jako by se té otázce usmíval a odpověděl. Já jsem přece tvoje pohádka, Mluvit umím proto, že mi rozumíš. A čím více večer v postýlce sníš, tím větší a mocnější mám křídla. Na nich pak k tobě přiletím a splním ti každé přání. Když budu chtít teď vidět maminku, stačí si to jenom přát? Podivil se chlapec. Ano, odpověděl ten podivuhodný pták a zmizel. Stávej, Vojto, musíš přece do školy volá maminka. Chlapec otevřel oči a viděl, že leží ve své posteli. Kde je ptáček? zeptal se. Máma se na něho usmála. To se ti jenom zdálo. A nebyla jsem v tom snu také? dodala škádlivě. Vojta se na ní podíval. Zdálo se mu, jako by zaslechl jeho hlas. V té chvíli se mu po ptáčku přestalo stýskat. Ptáte se děti proč? protože pochopil, že vlastně nikam neodlétl. Že se jen kouzlem proměnil do nového snu. Do toho chlapci nejdražšího. Vždyť jeho jméno je maminka. Maminčina pohádka Žili byli rodiče a ti si přáli mít dítě. Čekali několik roků, ale Miminko pořád nikde. Když se překlopilo další léto, povídá Maminka: Táto, takhle to už dál nejde. Víš co? Půjdeme hledat potok splněných přání. Třeba nám k děťátku pomůže on. Šli do velkého lesa, ale potok pořád nenacházeli. Chvíle mi se jim zdálo, že i stromy proti ním rozpřahují větve a vítr je straší meluzínou. Bloudili roklemy, po pahorcích se zlatým listím, až na tom nejvyšším uklouzli a spadli dolů. Po jednou chytla maminka tátu za ruku. Za rákosím se něco blízkalo. Rozhrnuli stébla a překvapeni zůstali stát. Před nimi tekl potok, spletený z barevných pramenků jako nitky v duhové kuličce. Po stráních zářily květy mnoha tvarů a vůní. Byly v království věčného jara, jež zimu vyhnalo kamsi za dětskými sáňkami. Na potoce se točil mlínek, který si prospěvoval. Věčné jaro, kdo by snad Netoužil být stále mlad. mládí je to, po čem prahne chladná zima, květy zvadlé. Co vám budu povídat, všechna přání jsou mít Rodiče se zaradovali. Se běhli k potoku a máma nabrala vodu do dlaní. Sotva z ní upila, stála před ní panenka jako utkaná z mlhy a zeptala se. Co pak ti schází, dobrá žena. Maminka jí tedy své přání pověděla. Víla se usmála, jako to dělají světýlka ve starých vrbách, a řekla. Snadná pomoc. Na to se změnila v kapky, které spadly do trávy. Rodiče v tu stranu pohlédli a co nevidí. Ležel tam chlapeček, Vypadal jako vlnka, která právě vyskočila z potoka. Maminka ho k sobě přivinula a doma uložila do kolípky. Pak se radili, jaké jméno chlapci dát. Nakonec rozhodl tatínek. Ať se jmenuje Vojtěch. To jméno zní, jako když voda šplouchne do rákosí. Vojtíšek skutečně rostl jako z vody. Když mu bylo šest let, uměl už jezdit na kole a také si zavazovat boty. Dokonce četl i knížky, ale jako všechny děti měl nejraději ty, co byly z obrázky. Prostě dělal svým rodičům samou radost a tak si všichni pěkně žili. Jak se Vojta ztratil? Daleko od Kroměříže, kde Vojta bydlel, stojí bájný hrad. Bájný proto, že ho nikdo neviděl. A pokud ano, tak je náhodou. Navíc pověst říká, že pod hradem vyvěrá pramen. Jmenuje se Umísi a jak už to bývá, vládne kouzelnou mocí. Vojta musel rodiče dlouho přemlouvat, aby se k hradu vydali. Těm se nechtělo, ale že měli Vojtíška rádi, nakonec souhlasili. Z batohy na zádech vešli všichni do lesa. Zpočátku je vedla pěkná cesta. Ta se brzy změnila na pěšinu, potom stezku až zmizela docela. Usedli tedy pod skálu a vojta si lehl do trávy. Jenco se podíval do nebe, hned zase vyskočil a ukázal nahoru. Podívejte, hrát. Skutečně, nad nimi se tyčily věže a zubaté cimbuří. Rodina si dodala odvahu a s tatínkem v čele vykročila k bráně. Hrad se ježil rozpadlými zdmi a povrzával dvířky. Vypadalo to, že na ně mluví. Nikdo té řeči nerozuměl, jen mámě se zdálo, že zaslechla Vojtovo jméno. Raději hledali, kudy z hradu ven. Otevřeli vrátka, jež vedla do krásné zahrady. Dříve však, než do ní vešli, se obrátili, aby dali hradu s Bohem. Hradu? Ten jako by tu nikdy nestál. Zůstala po něm skaliska a pěšina, která končila v propasti. Samá kouzla, povzdechla si maminka. A to nevěděla, jaké teprve na ně čeká. Přišlo z pramene, jenž vyvěral kousek před nimi. Marně maminka Vojtu napomínala, aby se mu radši vyhnul neposlechl a ponořil do pramene ruku. Krajinu osvítil blesk, zaburácel hrom a Vojtíšek najednou nikde. Rodiče ho nemohli najít. Když si už nevěděli rady, přišli zpátky k prameni. Teprve teď si všimli desky, na které bylo napsáno starobilým písmem. Vem vody jen zanehet, omládneš o sedm let. Máma s tátou se na sebe podívali. Uvědomili si, co se stalo. Chlapci bylo přednedávnem šest. A jestli omládl o sedm roků, řekla maminka. Tak to ještě není na světě. Rodiče se vrátili domů a byli by se rmoutili do dnešního dne, kdyby se jim po roce nenarodilo jiné děťátko. Byl to chlapec a co víc, nápadně se Vojtovi podobal. Proto se mu rozhodli dát také jméno Vojtěch. Kluk to byl samý div. Za pár neděl uměl běhat a netrvalo dlouho, Vojtovi jako by z oka vypadl. Když se jednou sesedli k černé hodince, přišla řeč i na bájný hrad. Tu se Vojta naklonil k mamince a do ucha jí zašeptal: Tenkrát jsem se vám ztratil u pramene. Vzpomínáš? Vojtíšek v minulosti Dnes by vám Vojta těžko řekl, kdy to vlastně bylo. Jednový ale určitě. Měl tehdy pořádný strach a je rád, že všechno dobře dopadlo. Šel si tenkrát jako obyčejně hrát na pískoviště. Po chvilce si v křoví všiml něčeho lesklého. Vypadalo to na zapomenutý plech, který odráží slunko. Nebo na oči šelmy. <laughs> zasmál se Vojta. Kde by se tady vzala šelma? Na sídlišti plném lidí. Smát se ale neměl. Najednou něco zachrastilo a z křoví vylezl medvěd. Byl celý černý a nastojte, blížil se zrovna k němu. Vojta se rozlédl, kudy nejkračší cestou domů. A tu ho čekalo druhé překvapení. Místo paneláku, pískovišť a dětí tu kvetla jenom bažina. Přeskákal k suchému stromu a rychle na něj vylezl. Medvěd tu byl co by Opřel se o kmen a pokoušel se ho vyvrátit. Maminko! zakřičel Vojta. Po jednou vzduchem co si zasvištělo. A znovu. Chlapec otevřel oči. Hunáč se válel po zemi, řval a pokoušel se vyrvat z kožichu šípy. Tu před ní skočil mladík a zasadil mu ránu oštěpem. Medvěd zaril tlapami do země a stichl. Bylo po něm. Vojta sklouzl ze stromu, aby zachránci poděkoval. Jenže mladík už nebyl sám. Obklopili ho kluci, kteří Vojtu zavedli do blízkého hradu. Tam se jej vyptávali, odkud pochází a když slyšeli, že skroměří, říže, smáli se, až se za břicha popadali. Vždyť kromě říš je tady. To bychom tě museli znát. Ani Vojta svůj domov nepoznával. Kolem se krčily dřevěné chaty, nad nimi hradby se špičatými kůly a uprostřed planiny stál velký dům. Bydlil v něm vladyka, kterého ostatní poslouchali. Vojtovi se tam ani trochu nelíbilo, proto, když se setnělo, vylezl komínem a schoval se za hromadu klád. Po chvíli nastal schon. Kde je? Kde je? křičelo několik lidí. Chlapec využil zmatku a proklouzl bránou ven. Utíkal pryč, co jen mu nohy stačily. Z hradu ho spozorovali a vyrazili za ním. Když se zdálo, že ho už už dostihnou, ozvalo se známé zašramocení jezdci na koních zmizeli v temnotách a krajina se pootočila. Vojta setřel z tváře pavučinu a co nevidí, vždyť stojí u jejich domu. Asi se mi to zdálo, řekl si a zazvonil u dveří. Kde jsi byl tak dlouho, Vojtíšku? Spráskla ruce maminka, sotva chlapce uviděla. A jak to vypadáš? Kterým komínem si prolézal? Pak si naobjela a zašeptala mu do ucha. Dobře, že jsi doma. Chvíli se nám zdálo, že si od někud volal. Moc jsme se o tebe s tátou báli. Kámen vše vědění. Ve starém domě, Jakých je v Kroměříži už jen pár, našel Vojta zaprášenou knihu. Ležela na stole u okna a byla otevřená na stránce, kde se psalo o kameni vše Kdo prý do něho vstoupí, zná všechno, co se odehrálo v minulosti, děje v přítomnosti či se stane v budoucnosti. Kniha popisovala i cestu, ale když chtěl Vojta obrátit list, celá se rozpadla na prach. Něco si však zapamatoval. A byla to kniha, dům či tajemná síla, která ho přiměla kámen vševědění hledat? Když chlapec vyšel z domu, zachytil ho u vchodu růžový keř. Vojtu, stejně jako vás, děti, samozřejmě napadlo, že to nějak souvisí se záhadnou knihou a proto keřík poprosil. Jestli mě pustíš, zeptám se na tebe u kamene. Šlahouny se hned odklonili, dokonce Vojtu postrčili vpřed. Když se po keříku ohlédl, připadalo mu, že tam místo něj stojí nějaká dívka. Cesta byla dlouhá, předlouhá. Šel, kudy její oči vedly, až dorazil na místo, kde se kámen ukrýval. Zde stránka končila a Vojta nevěděl, zda má lézt na skálu nebo se vydat některou z pěšin. Sedl si tedy na zem a z bezradnosti začal zpívat. Byla to zvláštní písnička. Ani nevěděl, odkud je zná. V lukách a polích cesta se drolí, nebe a lesy kamen. Píseň slyš, otevř se Skála se otevřela a uprostřed ní zazářil čirý kámen, který k chlapci zaševelil. Světlo se otevírá tam, kde je čistá síla. Vojta usedl na trůn a přál si vědět, jaké tajemství skrývá růžový keř. Odpověděl mu hlas, tiší než jsou naše myšlenky. Kdysi žila v domě bohatá paní, která měla na vychování neteř hladu. Protože byla zlá a neměla nikoho ráda, strpčovala život i děvčeti. Nakonec požádala čarodějnici, aby ji ladanky zbavila. Jenže proti dětem jsou kouzelnice skoro bezmocné. A tak čárům dívka odolala. Jen jednu slabost měla, co snad ani slabostí není. Líbily se jí růže. A těmi nalíčila čarodějka na dívku past. Že si tak hezké ještě neviděla, nabídla jí svazek růží. Lada přisvědčila, byly tam snad všechny barvy, jen černá ji překvapila. Jak asi voní? Přičichla a ta vůně ji zaklela do keře. Jeho květy však byly krásné jako lada sama a lidé je chodili obdivovat. Zlá paní se rozhněvala a volala čerta ku pomoci. Podpory se ale nedočkala. Popadli ji za vlasy a oba zmizeli v ohnivém sloupu. To proto, že míra jejího zla byla dovršena. Zakletou dívku pak může vysvobodit jenom ten, kdo ji v keři pozná a zalije slzami. Sotva to Vojta uslyšel, hned utíkal ladánku vysvobodit. Když dorazil ke stavení, vyskočili ze země rudé jazyky a tancovali kolem něho. Chlapci nebylo do smíchu. Pak se ale rozpomenul na dívku a z očí mu skáplo několik stříbrných kapek. Cín. Kéř zahálil růžový dým a když se rozplynul, stála tu holčička s květy ve vlasech. Poděkovala za vysvobození a pěkně se na vojtu usmála. Ten zaprosil: Pojď k nám, nemám si s kým doma hrát. Podívejte, koho jsem přivedl! Volaliž již ve dveřích na rodiče a hned jim celý příběh vypověděl. Rodiče naslouchali, podivovali se. A nedali jinak, než že s nimi musí děvčátko zůstat na pořád. No a od té doby kvetly rodičům větévky dvě, Vojtíšek a jejich první dcerka Lada. Proměna. Byla už pořádná tma, když se Vojta převlékl do pyžama a ulehl do postele. Hezky spí, řekla maminka a dala mu pusu na tvář. Ale spaní ne a ne přijít. Tuhoch zaslechl pomalé vrzání, jako když se strom hýbe ve větru. Sevřel prsty okraje postele, ale co to? Ruce sáhly do prázdna. Vojta otevřel oči a viděl, že tím stromem je on sám. Kořeny vězely hluboko v zemi, silné větve zakrývaly kmen a koruna čechrala oblohu do bílých kudrlinek. Když začaly v jeho listoví zpívat ptáci, vydechl nad jejich písněmi les i strom. Vojtíšek. Byly to písničky, kterým rozuměli jedině obyvatelé hvozdu. O rolničkách ze zvonkové rosy, o dálkách, co se rozprchly, o skamenělém potůčku, nebo o sametově zeleném větru, jen vane v lesních tišinách. Vojta si přitom položil korunu do obláčků a zvolna se houpal v rytmu těch večerních písní. Přišlo jaro, přišlo léto a strom zavonil krásným květem. Tou dobou přiváděl lesní bůh děti, aby květ trhali na léčivé čaje, uzdravující všechny nemoci. Tak sláva stromu rostla, jako on sám. Jednoho dne však přišli lidé s pilami a se sekerami. Vojtíšek pochopil, že se jeho dny uprostřed krásné přírody končí. Padla poslední rána, strom se skácel k zemi a z mohutného kmene udělali tesaři stožár pro velikou loď ta se plavila po tolika mořích a přístavech, že je lidská paměť neobsáhne. Chlapec a loď zestárli. Jednoho rána zaslechli, jak majitelé říkají kapitánovi, že to bude jejich poslední cesta. Z toho ohromení se zvedly na moři velké vlny, posádka naskákala do vody a loď se hnala sama napříč oceánem. To už Vojtíšek znal cíl jejich plavby modrou zátoku na ostrově snů, ve které odpočívají nejkrásnější lodě. Ostrov zahlédli ve chvíli, když propluli mezi ostrými skalisky. Než ale kotva dopadla na morské dno, náš Vojta dávno tvrdě spal. Tátová pohádka byli jste už někdy v Kroměřížské podzámecké zahradě? Že ne? No, to je škoda. Ale kdybyste do ní přece jen zavítali, všimněte si koníka v ohradě. Lidé ho tam chodí krmit, asi proto, že je docela malý. Občas se u něho zastaví i vojtíšek a když se nikdo nedívá, zhoupne se koník vpřed a vzad. Samozřejmě, uhádli jste. Je to jejich tajné znamení. Připomínka toho, co spolu zažili. Od oné události uběhla již pěkná řádka dní a proto se, Vojto, nebudeš snad zlobit, když teď dětem vypovím, jak se to všechno seběhlo. Jednoho večera se Vojtíškovi zdálo, že po jeho pokoji někdo běhá. Klapy, klap, klapy, klap. Ozývalo se ze všech koutů, až se Vojta posadil na posteli. Nikde nic. Jen koník u dveří trochu kýval hlavou. Po druhé byl chlapec chytřejší. Udělal si skulinku a číhal pod přikrývkou. A co nevidí? Houpací koník seskočil ze želez a pobíhal po pokoji. To už byl Vojta u něho a objal jej kolem krku. Koník smutně svěsil hlavu a chlapec pochopil, že udělal nějakou chybu. Pustil ho, přisunul k němu železa, ale ten si jich ani nevšiml a vyběhl ze dveří. Po schodech pádil hlava nehlava pryč. Za pár dnů se roznesla kromě říží zpráva, že byl odchycen volně pobíhající koník. Kdo ho chce uvidět, případně pohladit, ať navštíví ohradu se zvěří v podzámecké zahradě. Ledas, kdo se tam vypravil, ovšem jen Vojta věděl, kolik uhodilo. Když přišel k ohradě, koník povyskočil z radosti, že ho vidí a celou dobu se od něj nehnul. Zpátky si ho ale Vojta vzít nemohl, Plot byl vysoký a také by mu nikdo neuvěřil, že se ještě nedávno houpal u něj v pokoji. Tak ho chodí alespoň navštěvovat. A vy, milé děti, pokud jste koníka ještě neviděli, nezapomeňte se na něj přijít podívat také. panáci. Vojtíšku, uklid ty hračky, řekla maminka, když přišla do jeho pokoje. Máš je rozházené a přitom si s žádnou nehraješ. Vojta je sice trochu nepořádný, ale tentokrát se to dalo omluvit. Od rána lilo jako z konve a chlapec musel být celý den doma. Do uklízení se mu moc nechtělo, Mamin se sice přikývl, ale místo úklidu si kreslil černé panáky: dva malé, čtyři velké, dva hubené a také dva tlusté. Přesně deset jich bylo, jako je prstů na rukách. Přitom dostal nápad. No uznejte, nebylo by to legrační, kdyby postavičky ožily? Jen domyslil, už se pohnula největší z nich. Po ní vyskákali na stůl všechny ostatní. Vojtu to ku podivu nepřekvapilo a zavelel. Uklidit hračky! A panáci poslechli. Sešplhali po nohách stolu a už vlečou každou hračku tam, kam patří. Přitom si zpívají písničku. Z panáci, chutě všichni po práci, Vojtíškovi na pomoci než tu bude černá noc. To byla panečku podívaná. Figurky se snažily ze všech sil. Vzájemně si pomáhali i překáželi a radostně zapískali, když se jim práce podařila. Ale protože neměli sílu jako Vojtíšek a hraček bylo rozházených víc než dost, trvala jim práce o něco déle. Když uklízeli poslední hračku, Plišového medvěda byla venku skoro noc. Tma je však pro panáky nebezpečná. Pokud se nestačí vrátit na papír, ztratí se v ní a nikdo je už nenajde. A být spolknutý temnotou? Brr, strašná představa. Rychle! Podložili Vojta list papíru a všichni skočili na svá místa. Jen ten nejmenší si všiml zakutáleného kolečka ze stavebnice a chtěl ho ještě uklidit. To už za ním kvapí černota s otevřenou tlamou. Panáček utíká k papíru, sotva musí síly stačí, aby jí unikl. Zdá se však, že to nestihne. Vojta mu hází papír k nohám, panáček se vrhá na své lůžko, ale černé zuby ho už skoro mají raf! skočili po něm. Panáček ještě nebyl na papíře celý, a tak mu ukousli nožičku. Figurka začala blednout. Jakoby krvácela. Snad by i zmizela, kdyby ji Vojta neošetřil. Jak? Docela prostě. Vzal tušku a domaloval nožku jinou. Pak výkres pečlivě uschoval. Druhý den chtěl panáky znovu vyzkoušet. Rozházel všechny svoje hračky a ještě si jich pár vypůjčil od sestřičky. Potom papír s figurkami vytáhl na světlo. Uklidit hračky! zavolal. Panáci poslechli, rázem se na bílé ploše vstyčili, ale co to? Místo, aby se dali do práce, vrhli se po vojtových prstech. Zůstali po nich jen obrysy. V tom okamžení vyjel blesk i do vojty. Prsty začaly sami hračky sbírat a ukládat je na správná místa. A když nebylo co uklízet, sápali se poklice, že půjdou pracovat jinam. Dost, už dost, vykřikl chlapec. Ruce uposlechly a pokojně se spustili podél těla. No a od té doby, věřte nebo nevěřte, už Vojta panáky nepotřeboval. K čemu také? Vždy těch má celých deset ukrytých pod kůží. Cihla u cesty Na kraji kroměřížského sadu, u dávno zapomenuté cesty, ležela cihla. Docela obyčejná cihla, jakých je všude tisíce. Náš Vojta se u ní zastavil, sedl si na bobek a pozoroval, jak se kousek po kousíčku rozpadá. Přitom se mu zdálo, že něco zaslechl. Naklonil tedy hlavu níž a ještě níž až měl ucho u samé země. A prastará cihla vyprávěla. Byla jsem ještě horká, když mě dovezli spolu s ostatními kamarádkami z cihelny. Kolem nás bylo plno lidí. Jedni míchali maltu, druzí stavěli zeď a mě se poštěstilo, že jsem se dostala do komína. Zazdili mě u střechy a vždycky, když přišel pán domů na půdu, Opřel se o mě a díval se jen tak do prázdna. Byl vysoký, měl černé vlnité vlasy a krásně smutné oči. Myslím, že je měl smutné proto, že byl pořád tak sám. Večer zatopil v kamnech voňavým dřívím a pustil gramofon. Dobře jsem to všechno slyšela. I to, jak si často zhluboka povzdechl. Jak šel čas, všichni jsme zestárli. Pán, dům i já. Jednoho dne zastavil uvrátek vůz, o sebe bouchla jakási dřeva a od té doby jsem pána nespatřila. Ani nikoho dalšího. Jen tu a tam do domku vlezli rozbitým oknem kluci. Dům se rozpadal, chátral, až z něj zůstal trčet jen komín a pár zdí kolem. Když přijeli dělníci, nezbylo z domku už skoro nic. Já jsem ležela na hromadě suti, kterou nabrala lžíce nakladače a vysypala na valník. Cestou se mi podařilo vyklouznout a ukrýt se v trávě u cesty. Tady jsem prožila zbytek svého života. Zimní mrazy i vonavé máje, kdy kvete celá stará zahrada. Jenom se mi občas zasteskne po pánovi, a jeho krásných, smutných očích. Ráda bych ho ještě jednou uviděla, naposled. Další slova už Vojta nezaslechl. Cihla se rozpadla v červený prach, který náhlý poryv větru roznesl po kraji. Mapa světa Vojtíšek si rád prohlíží mapy. A ze všech nejraději má mapu světa. Jsou na ní hluboká moře, velehory, pouště a stačí jenom odhlédnout a už je z Ameriky v Africe nebo doma v Česku. Jednou ho napadla zvláštní říkanka. Moře bouře ptáků křik, mocný jsem jak kouzelník. Říkanka se mu tak líbila, že si ji pořád opakoval. Jak přitom chodil po bytě, ocitl se náhodou před mapou světa, která vysela v jeho pokoji. Proč se mapa tak vlní? Podíval se. Přistoupil blíže a nevěřil vlastním očím. Uviděl rozbouřený oceán a na něm loď, která se potápěla. Po palubě běhali lidé a pokoušeli se spustit záchranné čluny. Mezi provazy, těsně u kapitánovy kajuty, spatřil Vojta malého kluka. Nebylo ho skoro vidět, jak se strachy tiskl do kouta. Najednou se loď vzepjala a příč se s praskotem ulomila. V té chvíli zahlédl Vojta i její jméno, napsané na bortícím se boku. Přelud. Obě půle, dříve než by kdo stačil domyslet, mizeli pod morskou hladinou. Vojtíšek vrazil ruce do mapy, aby chlapce zachránil. Ten nezaváhal ani vteřinku. Vyskočil a na poslední chvíli se ho chytil. Loď se potopila a Hoch se teď vznášel vysoko nad spěněnými vlnami. Moc nechybělo a Vojta spadl do mapy za ním. S vypětím všech sil vytáhl chlapce do pokoje. Kapala z něj voda jako z vodníka. A tak Vojta mu dal pár věcí na převlečení. Chlapec se vděčně usmál. Thank you. Byl to malý Angličan. Sotva trochu pookřál, už se hrnul zpátky k mapě, která ho vysvobodila. Ukázal na Anglii a potom město Londýn. Vojta porozuměl. Uchopil kluka za pás, ten rozavřel mapu v místech, kde byl Londýn zakreslený a na v ní byl zpátky. Ještě předtím však poprosil Vojtíška o jeho adresu. Adresa se totiž řekne skoro ve všech řečech stejně. Po několika týdnech zvoní u dveří paní Listonoška s balíkem. Kromě vrácených věcí jsou v něm samé dobroty, hračky a také dopis, ve kterém bylo napsáno. Dear little Vojtech, thank you for saving me. Kind regards from my mother and father too. John. Když se tatínek vrátil z práce, dopis Vojtíškovi přeložil. Stálo v něm. Milý Vojtíšku, děkuji ti za zachránění. Pozdravuje tě také moje maminka a tatínek. Jenda. Záhubný dům u města Kroměříže je vodní elektrárna. Její hráz vzdouvá řeku Moravu, která přes ní padá do veliké hloubky. Vedle elektrárny stojí domek s malým vchodem a skvěty pod okny. Když šel Vojtíšek s celou rodinou a tetou staňkou kolem, zvolnili všichni krok a obdivně si dům prohlíželi. To je ale zvláštní, řekla teta. Šla jsem tudy předevčírem a domu jsem si nevšimla. Myslím, že tu ležela jen kupa rozvalin. Vojta se naschvál opozdil, aby si domek lépe prohlédl. Oknem nakoukl dovnitř a uviděl tři děti, jak si hrají se dřevěnou stavebnicí. Vypadalo to, že chtějí z kostek postavit přesně takový dům, o který se chlapec opíral. Vojta na ně zaťukal a děti mu otevřeli. Byl se všemi hned jedna ruka, i když vypadali jako z jiného světa. Málo oblečené, vlasy až na paty a vůbec nemluvili. Jen se dívali a těmi pohledy říkali víc než všechna slova dohromady. Vojtu však zajímali kostky. Tak se zabral do hry, že neslyšel ani matčino volání. Vojtíšku! Vojtíšku! Hledala i teta Staňka, ale chlapec z rovinka přišel na to, jak stavebnici složit, aby se domu navlas podobala. Než stačil položit poslední kostku, vzala ho máma do náruče a utíkala s ním rychle ven. Vojta jí koukl přes rameno a uviděl, jak se děti ztrácejí a to nejvíc umouněné položilo kostku za něj. Poté se ozvalo zapraskání a sotva maminka s Vojtou vyběhly ze dveří, Dům se za nimi zřítil. Plišový medvídek Dodnes Vojtovi vrtá hlavou, jak se to mohlo stát. Přišel zvenku domů a na jeho psacím stole ležel papír a tuška, vedlení guma a také plišový medvídek. Odkud se ty věci vzali, divil se. Maminka nevěděla a tatínek také ne. Vojta si tedy sedl, vzal tušku a tu, z ničeho nic, spustil rozhlas v tu popletenou písničku. Můj ty světe, můj ty světe, růže spí a oheň kvete, osmý den je Nás plete, medvěd zpívá, repetete, repetete, repetete. Vojta se zasmál a nakreslil pěknou osmičku. Naleža to, neboť to znamená i nekonečno. Poté vstal a jak se protahoval, zavadil trochu o válendu. Ta uskočila jako střelená, dvakrát se ve vzduchu otočila a se žuchnutím dopadla na zem. Vojtu to překvapilo a pro jistotu jen malíčkem levé ruky si pohazoval pračkou, ledničkou, skříní na šaty a když už doma všechno pozvedal, poradil si venku se zaparkovaným bagrem. Pak jej ale položil zpátky, aby mu někdo nevyhuboval. Potíže však měly teprve přijít například ve škole. Napiš to osm děleno... Nedořekla paní učitelka, protože mu v prstech zbyl z křídy jenom bílý prášek. K tomu prorazil zeď do vedlejší třídy a sáhl na hlavu samotné paní ředitelce. Jindy zase pomáhal babičce do schodů a nechtě tou medvědí silou ji vymrštil až na střechu paneláku. Tyto divy pokračovaly osm dní, tedy po celý Vojtův kouzelný, nebo jak ho později nazval, medvědí týden. Protože takový týden se do obyčejného nevejde. Jeho na něj prostě příliš mnoho. A nebo málo, to záleží na člověku. Poslední noc se zdál Vojtovi divný sen. Uviděl plišového medvídka, jak vzal do packy gumu a osmičku vymazal. Poté papír povyskočil a postavil se na delší straně do půlkruhu. Medvídek s tuškou v jedné a gumou v druhé pracičce k němu přistoupil, papír jej ovinul a po osmi otáčkách spadl jako rulička zpět na stolní desku. Ráno se Vojta probudil o něco dříve a hned se mu sen vybavil přiběhl ke stolu, papírovou ruličku rozbalil a co myslíte, že v ní bylo? Tuška, guma a medvídek? Kde pak? Vůbec nic. Zůstal jen papír od zhora dolů popsaný touto pohádkou. A do naší pohádky odešla i Vojtová medvědí síla. Zakletý Vojtíšek. To maminka Vojtovi nikdy neuvěří, že byl zakletý v židli. Poslouchejte děti pozorně, jak se to všechno seběhlo. Vojtíšek dostal tenkrát něco moc dobrého ke svačině a že mu chutnala, houpal se spokojeně na židli. Maminka jej napomínala: Vojto, nehoupej se na té židli, rozbiješ ji, nebo spadneš a něco se ti stane. Bojtíšek poslechl, ale vždycky jen na chvilku. Pak začal na novo, jako by jej nějaký čertík popichoval. jednou zadrnčel zvonek u dveří. Máma otevřela a uviděla tam stařečka z holí. Co pak si přejete? Zeptala se, ale děda na ní sotva pohlédl a udělal tou holí ve vzduchu divnou čtyřku. Na to bez jediného slova odešel. Maminka se za ním chvíli dívala, potom pokrčila rameny a vrátila se do kuchyně. Mezitím se tu stala neuvěřitelná věc. V okamžiku, kdy děda kreslil ve vzduchu čtyřku, se Vojta proměnil v židli. Vypadala úplně jako ta, na které předtím seděl. Maminka si samozřejmě všimla, že je v kuchyni o jednu židli navíc. Kde pak se tady vzala? Řekla si, a hned se schánila po chlapci. Vojtíšku, Vojtíšku! Hoch však nebyl k nalezení. Tak vzala alespoň tu novou židli a posadila se na ní. Vojta židle námahou nemohl ani vydechnout. Boleli ho všechny čtyři nohy i opěradlo. Když už nemohl tu tíhu vydržet, začal volat. Maminko, prosím tě, vstaň nebo se rozsypu. Ale znáte to, děti, jak takové židle naříkají. Ať Vojta volal sebe víc, ozývalo se jenom praskání a vrzání, až maminka vstala a židli si prohlížela. Že by ten stařeček? Tu opět někdo zvoní u dveří. Zase tam stál děda, jenže tentokrát udělal holý pěknou osmičku. A zmizel. Hm, co je to za čáry? Říkala si maminka, celá popletená. Když se vrátila do kuchyně, uviděla Vojtíška na všech čtyřech s hlavou bolavě vstyčenou. Kde zbyl? zeptala se. Vojtíšek začal povídat, jak byl zakletý v židli, jak si na něj maminka sedla a jak bylo těžké někoho nést. Máma chvíli uvažovala, a pak pomalu pronesla. Ale ty jsi byl určitě někde schovaný, viď? No a od té doby, věřte děti nebo nevěřte, se už Vojta na žádné židli nehoupá. Kouzelná kostka. Teď mám házet já. Hádal se sousedovic Tomáš s Vojtou a z ruky mu bral dřevěnou kostku. Hráli člověče nezlopse, a to se ví, že to bylo napínavé, neboť už žádné hry člověk dopředu neví, kdo vlastně vyhraje. Teď přišel na řadu Vojtíšek. Potřeboval, aby jeho modrá figurka poskočila o dvakrát dvě políčka dopředu a měl je tak ukrytou v domečku. Kéž mi padne čtyřka. Přál si jen tak pro sebe. Hodil a opravdu. Čtyři puntíky sedí na plošce kostky pěkně vedle sebe. Tomáš byl trochu zklamaný. Už nemohl Vojtova panáčka vyhodit ze hry, ale nakonec přece jen měl náskok. Chyběl kousek a bude mít posledního červeného pěšce v domku. Vojta také dobíhal, ale jeho panáček zaostával o sedm polí za Tomášovým. Kdyby tak padla sedmička? Zatoužil v duchu po druhé, ale mnohem vroucněji, protože teď už to bylo kdo z koho. Toužil po ní, i když věděl, že to není možné, neboť každá pořádná hrací kostka má jenom šest stran. Kostka se dovrtěla a pak ještě několikrát poskočila, to aby se neřeklo, že je lenošná. Sotva na ní kluci upřeli pohled, nemohli uvěřit tomu, co vidí. Ostatně, přesvědčte se děti sami, kolik teček na ní vlastně bylo. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm. To je určitě špatná kostka, zlobil se Tomáš. Důkladně si ji prohlédli, ale žádné číslo nechybělo. Počítali tedy plošky a těch napočítali pro změnu šest. To přece není možné, aby na šesti políčkách bylo sedm čísel, vykřikl Tom. Vojtovi to zase tolik nevadilo. Modrý panáček hopnul sedmkrát a šups. Tomáškova figurka byla ze hry to neplatí bránil se kamarád platí nedal se Vojta jak se tak strkali vyhodil tomáš kouzelnou kostku ven kluci se zarazili ale pak skočili k oknu aby zjistili kam spadla ke své lítosti spatřili malého chlapce jak kostku sebral a zmizel na druhé straně ulice a s ním jeden z divů které dovede vykouzlit jenom opravdové dětské přání. Stracená písnička Dneska Vojtížku ven snad ani nechoď, povídala máma, hledíc starostlivě z okna. Byl tam, jak se říká, čas nečas. Shrebené stromy prchaly před náporem vychru, listí vzlétalo ve větrných vírech a na okna ťukaly mokré prstíky přeháněk. Jenže, jak už to u dětí bývá a u kluků dvojnásob, zrovna v těchto chvílích je všechno doma pálí. Nejinak Vojtu. Za pár minut byl oblečený a se slovy Žede na hřiště utíkal dolů ze schodů. Nebuď tam aspoň moc dlouho, volala za ním maminka, ale to už Vojta otvíral dveře v přízemí. Ty za ním jako obvykle hlasitě zapadly, dnes ale přece jen trochu jinak. Jakoby se roztrhla těžká opona a z ní vylétla písnička. Vojtíšek zůstal jako přimražený. V písničce si vzpomněl na všechno, co mu bylo nejmilejší, po čem kdy toužil a z čeho se radoval. Písnička však slábla a jak mizela, začalo se Vojtovi po ní stýskat. Nemeškal a hned pátral, odkudže vlastně zazněla. Koukl se pod schody, nahlédl za dveře, vyběhl zase ven. Ozvi se písničko, kde jsi? Byla pryč. Smutný se vrátil domů a mamin se všechno pověděl. Ta chvilku přemýšlela. Myslím, Vojtíšku, že to byla ztracená písnička. Uslyší ji prý jenom ten, kdo má dobré srdce, je pracovitý a také pomáhá druhým. Sotva to Vojtíšek vyslechl, hned utřel mamince nádobí, srovnal si knížky v poličce a tak hezky si hrál se svou malou sestrou, že se máma nestačila divit. Večer se sám umyl, převlékl do pyžama a ulehl do postele. Přitáhl si peřinu pod bradu a popřál mamince dobrou noc. Jak usínal, uslyšel v dálce zaznít ztracenou písničku. Zprvu se chtěl podívat, jestli to nespívá maminka, ale nakonec se ani nepohnul. Vždyť by se písnička mohla zase vytratit. A čím více oči dovíral, tím více písnička sílila a sílila, až ho obestřela docela. Břízka. Nedaleko sídliště, kde Vojtíšek bydlel, bylo pole. Vedle něho, hned za potokem, rostla skupinka stromů. Pár jich bylo ovocných, několik okrasných a úplně vzadu se krčila břízka. Vypadala jako odstrčená a proto k ní chodil Vojta nejraději. Břízka se k němu klonila, Hladila ho tenkými větvemi a do uší mu šeptala slova z drobných lístků, které na ní vlály jako ty nejjemnější šaty. Jednoho dne k ní opět zašel, pohladil bělounkou kůru a tu se vedle něj objevila holčička, štíhlá, no, jako ta břízka. Kde si se tu vzala? Užasl Vojta. Dívka si jenom uhladila vlasy a natřásla šaty. Pak se na chlapce podívala jedním očkem a zaševelila. Budeme si spolu hrát, ano? A hráli si. Nejdříve nahoněnou, tu umělo děvčátko lépe, vždycky, jako by jí vítr unášel. Potom naschovávanou, to zase ona nemohla Vojtíška najít, nebo se alespoň tak tvářila. Také si dávali hádanky a moc se nasmáli, když Vojta zkoušel přijít na to, jak se jmenuje. Jak šumí vánek, škádlila ho. Chlapec chvíli přemýšlel a pak se ťukl do čela. Liduška! Hráli si až do setnění a když sídliště ozářela po světla, Vojta musel jít domů. Pojď mě doprovodit, přemlouval holčičku. Ta po krátkém váhání svolila. A jak tak šli, všiml si Vojta teprve, že má vlasy zelené a šaty tenké, že mu z nich byla samotné mu zima. Děvčeti to ale nevadilo. Říkala, že je zvyklá. Konečně přišli k domu. Vojtíšek vyběhl nahoru a hned volal: Maminko, podívej se ven, mám tam kamarádku Lidušku! Máma se opatrně vyklonila, protože čekala Miminko, ale nikoho neviděla jenom břízka stála na trávníku. Pohladila si vzduté bříško a zažartovala. Holčička do sudvenku není, ještě se trpití po zelení. Vojta vyhlédl za ní. Tu břízku přece zná? Ovšem říkačce porozuměl, až když se máma vrátila z porodnice. To už byla břízka pěkných pár dní pryč a jen Vojta věděl, kam se poděla. Děvčátko, které maminka z porodnice přivezla, se totiž jmenovalo Liduška. Zrcadlo. Kde se tady vzalo zrcadlo? Zeptal se Vojta, když vstoupil do přecíně. Koupili jsme ho přece. Usmála se maminka a pohladila je, jako by z něho stírala prach. Zrcadlo bylo krásné, zasazené do rámu s pěknými ozdobami. Když si je Vojta prohlížel, našel dole v rohu podivnou značku. A co je tohle? Maminka přistoupila blíže. Hm, škoda, je trochu poškrábané, ale není to skoro vidět, dodala konejšivě. Vojta však nevěřil, že jde o škrábanec. Tušil, že se zrcadlem není všechno v pořádku. Nedalo mu to a znovu se u něho zastavil. Co viděl, jej úplně ohromilo. Odraz v zrcadle byl živý. Vojta neodolal, zvedl ruku a skla se dotkl. Odrazu se zaleskly oči Chlapce drapl za rukáv a vtáhl ho dovnitř. Sám vyskočil ven. Tak pojď se už, Vojtíšku, konečně najíst, volala máma snad po třetí. Odraz, co by Vojtíšek, šel poslušně do kuchyně. Uchopil vidličku a nůž, jenže příbor rozvedl opačně. Ale Vojto, ve které ruce se drží nůž a ve které vidlička, napomenula ho maminka. Já myslela, že se to už dávno naučil. Odraz jako by neslyšel. No tak se najes, jak umíš. Povzdechla si a odešla za další prací. Tak to trvalo několik dní. Odraz dělal všechno obráceně. Obráceně se česal, kreslil levou rukou a ať si vzal na sebe jakoukoliv košili, hned měla zapínání naopak. To by ještě šlo, kdyby se ve škole Vojtovi jedničky nezačaly měnit ve čtyřky a pětky. Odraz nenosil úkoly, odmlouval a válel se po lavici. Co se jen maminka s tou změnou natrápila? Pouze jedné věci se odraz bál. Nahlédnout do nového zrcadla. Jednoho dne se maminka chystala s odrazem k holiči. Když se v přecíni obouvali, řekla k němu zamyšleně. Jsi ty vůbec náš Vojtíšek? Odraz se lekl, uklouzl a zachytil se zrcadla. Vojta nelenil, popadl ho za kabát, sám vyskočil ven a dvojníka šoupl naspět. Při tom tahání a strkání sklo vypadlo z rámu a rozbilo se. Nic si z toho nedělej, těšil Vojta maminku. Bylo to zrcadlo od samého čerta. Kdyby jen věděla, co jsem v něm všechno vytrpěl. Dále raději nepokračoval. Místo vysvětlování vzal lopatku a smetáček a všechny střepy uklidil. Za pár dní šli koupit zrcadlo nové. Dlouho v prodejně vybírali, než se rozhodli pro pěkně kulaté ve světlém rámu. Vojta ho proskoumal a dříve, než je zabalili, ještě poprosil. Mohla bys mě maminko podržet za ruku. Na to si stoupl před zrcadlo a dotkl se prstem svého obrazu. Když se nic nestalo, zkusil to ještě několikrát, nyní již bez matčiny pomoci. Teprve potom odnesli zrcadlo domů a celá léta se z něho jen těšili. Kolo. To byl nadpis článku v kroměřížských novinách, který tatínek odpoledne četl mamince. Třeba, že si Vojta hrál v dětském pokoji, slyšel všecičko, co tam psali. Každého večera se objevuje na městském sídlišti podivný úkaz. Ze se vynoří dětské kolo, které pak jezdí po chodnících a ohrožuje chodce. Veškeré pokusy o zadržení byly dosud bezvýsledné, neboť kolo vždycky rychle ujede. Dále psali, že na něm nikdo nesedí, a pokud ano, tak je to zřejmě duch, protože není vidět. Vojta si povzdechl. Pokole dávno toužil, ale rodiče neměli na ně peníze. Tak si řekl, že se projede na tom kouzelném. Večer nešel jako obvykle domů, posadil se na lavičku, a čekal. Netrvalo dlouho a kouzelné kolo se k němu blížilo. Za ním utíkal houf lidí, kteří se ho snažili dohonit. Teď, řekl si Vojtíšek. Avšak kdo ví, zda by zvládl naskočit, kdyby mu kolo samo nepřibrzdilo. Pak zase nabralo na rychlosti. To byla panečku jízda. Na konci, kromě Říže, kolo chodníky opustilo a namířilo si to k dalekým horám. Křižovali je sem, tam, až dorazili k puklé skále. Kolo do ní vělo a zastavilo před kamenou stěnou. Zvonek na řídítkách třikrát zazvonil. Po chvíli se objevil srpek oslňující záře. To se otevírala brána do podzemní říše. Vojta zpočátku nemohl záři snést, protože jeli dlouho ve tmě. Když si zvykl, žasl po druhé, Všude ležely lidské oči a z každého vycházel paprsek silného světla. Zraky se povalovaly v truhlicích, na převisech i po zemi. Vojta udělal krok vpřed a oči se za ním pootočily. Ukročil vlevo, zraky opět za ním. Pojednou, kdo si zašeptal. Vidíš, to jsou oči lidí, kteří vedli prázdný život. Žijí tu ve stejných pustinách jako na zemi a hledají, co nalézt nemohou. Co to je? zeptal se chlapec tajemného hlasu. Ten se rozplynul do jediného slova. Láska. Vojtovi bylo očí líto. I poprosil hlas, aby se nad nimi slitoval. Jen to dopověděl, všechny oči zhasly. Všechny, kromě jednoho. Bylo to světlo od kouzelného kola. Vojta na něj vyskočil a kolo se vyřítilo z kamenné brány. Dovezlo jej domů a když ho Vojta chtěl propustit, spadlo docela obyčejně na zem. Co teď s ním? Nikomu nepatřilo. Tak si ho Vojta nechal. A oči? Nedejte se mílit. Podzemní říše se opět plní. A kdo ví, kdy tam zase nějaký Vojtíšek přijede. O Vojtíškovi a červené karkulce. Maminko, přečti mi pohádku, žadonil Vojta jednou po obědě. Teď ne, Vojtíšku, mám plno práce, snad večer. A nebo si vezmi knížku a přečti si nějakou sám. Řekla maminka a šla umít nádobí. Vojta přistoupil ke knihovničce a chvíli se v ní přehraboval. Nakonec vytáhl špalíček od Františka Hrubína. Nalistoval v něm pohádku, kterou měl nejraději. Jmenovala se O červené karkulce. Tu se na okamžik setnělo a hned zase svítil pěkný den. Vojta se zarazil. My víme, děti, že už měl svoje zkušenosti. Raději se zabral do vyprávění, které již sice dávno znal, ale které rádi uslyšíme třeba posté. Tak pěkná je ta pohádka. Když četl Karkulka šla a šla, Travičkou, pomechu a lidem na polích a skřivánkům nad polem už byla z doslechu. Došla k potůčku, zasvětlo mu sluníčko do očí. Promnul si je a tu kolem uviděl les, před sebou potok a na druhém břehu holčinu s červeným čepečkem na hlavě. Úplně jako na obrázcích v knize. Kdo jsi a kde jsem se tu vzal? Zeptal se děvčete. A tomu způsobně odvětilo. Říkají mi červená karkulka, i když se správně jmenuji Anička Kolářová. Ale jak ses tu objevil? Povzdechla si. To opravdu nevím. Vojtovi se všechno srovnalo v hlavě. V tom setnění museli být nějaké čáry. Ale ať je to, jak je to, karkulce přece hrozí nebezpečí. A kdyby jenom jí? Karkulko! Nechoď dál, čeká tam na tebe vlk a chce tebe i babičku sežrat. Víš co? Půjdeme se poradit s panem myslivcem. Hočička souhlasila. Vojta přece jen vypadal jako hodný kluk. Za to myslivec kroutil pořád hlavou. Kdo to kdy slyšel, aby vlk sežral babičku a ještě si pochutnal na karkulce? A navíc si lehl do postele protože si to, pane myslivče, nepamatujete. Pohádka se čte po každé od začátku a ne od konce. Jenom se podívejte, že je to tady napsáno. Na moutě. Zabručel hajný, vzal pušku a schoval se u babičky v komoře. Děti šly zpátky do lesa a karkulka se cachtala v potůčku přesně tak, jak nařizovala pohádka. Zanedlouho se objevil vlk. Karkulka se s ním dala do řeči a vůbec jí nebylo divné, že vlk mluví jako člověk. Řekla mu, kam jde, co nese a kde bydlí její babička. Jen o myslivci neřekla ani slovo. To tak. My už, milé děti, víme, jak chtěl vlk Karkulku ošálit. Vydal se na opačnou stranu, ale pak běžel k bábině chaloupce. Sotva strčil do dveří čumák, už to byl pan myslivec a nasypal mu do kožichu tolik olova, že na místě pošel. Zanedlouho přišli i děti. Karkulka, když se od babičky dozvěděla, že všechno dobře dopadlo, dala Vojtovi pusu na tvář a pohladila ho. Najednou se zatmělo, jako když slunce zakryje mrak a Vojta opět seděl ve svém pokoji. Vedle něj stála maminka a na hlavě mu spočívala její ruka. Nebo ještě karkulčina? Vojta jí hned všechno pověděl. Máma schovala úsměv do utěrky. To by muselo být hochu v té pohádce napsáno. No jen se podívej. Vzala knihu ze stolu a tají v zápětí vypadla s rozčlením z ruky. Pohádka se jmenovala O Vojtíškovi a červené karkulce. Maminčina vůně To byl Vojta ještě malý, když v noci hledal maminku. Probudil se a zjistil, že maminka vedle něho neleží. Jenom nad polštářem se vznášela její vůně. Poté ho znovu usnul. Ráno si na to vzpomněl a ptal se maminky, kde byla. Máma však stočila řečinám. Kdyby zmizela jen jednou, to by Vojta rychle pustil z hlavy, ale že u jednoho nezůstalo, napadlo ho, že je maminka zakletá. Leč nevěděl, do čeho. Všechno bylo na svém místě. Nic nechybělo, ani nepřebývalo. Vlastně ano, přebývalo. Ta vůně. Brzy na to byl svátek matek. O takovém svátku přinášejí děti maminkám dárky: perníkové srdce, obrázek, nebo jim dají alespoň velkou pusu. Vojta chtěl mámě také udělat radost. Vybral úspory z pokladničky a koupil za ně růži. Maminka ji dala do vázy a růže vyplnila vůní celičký byt. Pak přišel večer a po něm noc. Vojta se přitulil k mamince a předstíral, že spí. Po očku však dával pozor, co se bude dít. Maminka několikrát hluboce vzdychla pak jako by se ztrácela a znovu se vracela do své podoby. Nakonec radostně zašeptala. Ty můj zlatý Vojtíšku, ty jsi mne vysvobodil. Pak něžně chlapce oběla a hoch nedal ani mrknutím najevo, jak všechno dobře slyší. Ráno byla maminka svěží jako nikdy. A třeba, že nikomu neřekla proč, Vojtíšek věděl dobře. Tu noc se totiž nemohla stát vůní, protože jí bylo v pokoji z růže tolik, že se tam jiná nevešla. Kouzlo se nerozvinulo a bylo navždy zlomeno. Ale pamatujme, děti, růžička měla takovou moc jen proto, že jí maminka dostala odvojty z opravdové lásky. Vězdný klíč. Jako většina z nás, i Vojtíše krát pozoruje oblohu. Někdy je hezky modrá se sluníčkem, jindy jsou na ní podivuhodné mraky. Nejraději má však oblohu noční kvůli spoustě hvězd, co jsou na ní rozsypány nebo padají za temných nocí dolů. Jako by byly lidskými osudy a snad nejblíže mají k lidem ty, které jsou osamocené nebo se spojují do prostých obrazců. Jednu takovou kresbu sledoval Vojtíšek několik nocí za sebou. Vypadala jako klíč. Vojta si klíč obkreslil na průsvitný papír. Sedmnáct teček musel udělat, aby žádná nechyběla. Potom si s ním po odpolednách hrával, až ho napadlo přiložit klíč k oknu a ejhle. Rázem se setnilo jako o hluboké půlnoci. Lidé vybíhali z domů a dívali se nahoru, jestli se neblíží nějaké nebezpečí. Vojta se také lekl a přestal papír přidržovat. Jen se odlepil od okna, zazářil opět denní jas. Svitlo i chlapci. To, co obkreslil z oblohy, bude klíč, jimž se otevírají dvířka noci. Utíkala za maminkou, aby si záhadu také vyzkoušela. Papír přiložili, byla noc, papír odkryli a byl den. Musíme ho poslat do nějaké hvězdárny, řekla maminka. Ale kde pak jenom je? No jo, nejmladší dcera Liduška papír sebrala a celý ho potrhala. Nevadí, mávl rukou Vojtíšek. Večer si obkreslím nový. Když se setnělo, stál u okna s papírem a tuškou. Posledním souhvězdím byl klíč. Jen se však rozsvítila jeho poslední hvězda, obrazec se otočil a namířil na chlapce. Potom vyrazil vpřed. Kdy vnikl klíč do Vojtova srdce, neví snad ani on sám. Jisté je, že od té doby, když uhodí třeba nejčernější noc, Vojta klíčem pootočí a rázem zazáří světlo nejen pro něho, ale i pro všechny kolem. A naopak, je-li někde hodně trápení, zavrzne klíč na druhou stranu a všechno se přikryje hebkou tmou. A tak, děti, dávejte dobře pozor. Jednou také pocítíte, že vámi pronikl hvězdní klíč. A pak? Pak jim stačí jenom otočit. Vojtíškův dědeček Dědo, proč máš bílé vlasy? Zeptal se Vojta dědečka, když k večeru usedli na zahradní lavičku. Nu, pokrčil dět rameny, to už tak u starých lidí bývá. Ale babička je má jen trochu šedivé, nedal se Vojta odbít a zpříma se na něho podíval. Starcovi oči se usmály. Poté se k němu naklonil a řekl. Dobře, povím ti jedno tajemství. Ale musíš mi slíbit, že je nikomu nevyzradíš. Vojta přikývl, schoulil se pod dědovu pevnou ruku a ten se dal do vyprávění. Víš, hochu, čím jsem starší, tím více se podobám svým koníčkům. Koníčkům? Skočil mu Vojta do řeči. Ano, jak jsem řekl, přitakal děda. Ale jestli mě budeš přerušovat, nic ti neřeknu. Tak dobře, kývl chlapec a stichl jako pěna. Když jsem byl docela malý, dali mi rodiče do vínku stádo krásných koní. Měl jsem je zavřené v ohradě a každý den jsem se na jednom z nich projel. Vybíral jsem si jen samá hříbata byla stejně rozpustilá a divoká jako já. Večer jsem je pouštěl na svobodu a volal za nimi, leď si koníčku. Když jsem povyrostl, sedlal jsem si silnější koně. Běhal jako o závod a těla se jim jen blištěla. V dospělosti mé koně již tak rychle neběhaly, za to dokázali cválat nekonečně dlouho a z jejich hřbetů jsem zhlédl mnoho krás na tomto světě. Jak jsem stárl, koníků ubývalo a přišel čas, kdy mi jich zbylo jen pár. Najednou se mi po těch uprchlých začalo stýskat. Také jsem přemýšlel, jak zadržet ty, co ještě zůstaly. Proto jsem je přes den pokaždé unavil tak, že sotva chodili. Nebylo to nic platné. Večer se zvedli a odklusali do dály. Nebylo síly, která by je zadržela. Ale dnes, když je mám pustit na svobodu, už pro ně nepláči. Proč? Vydechl údivem Vojta. Před několika lety se mi zdál sen, šel jsem po až k hlubokému příkopu. Za ním se páslo mnoho koní. Byli to moji koníčci. Radostně hřechtali a zvedali se na zadní. Chyběli jen ti, které mám dosud v ohradě. Chtěl jsem za nimi přelézt, potěšit se s nimi, ale nešlo to, příkop byl příliš hluboký. Přemýšlel jsem, jak se přes něj dostali ti koníci. Snad udělali velký skok nebo jim na chvilku narostla křídla. Sen se mi zdál ještě několikrát a vždycky mě zastavil ten příkop. Byl sice pokaždé mělčí, ale stále dosti hluboký. Těším se, že až propustím posledního koníka, bude příkop zasypaný a já ho přejdu jako nic. Pak už budu se svými koníky stále už mi neutečou. Byli bílí? Zeptal se Vojta a znovu se podíval na dědovi vlasy. Ano, třeba, že se k ním čas od času připletl nějaký ten grošák, akorát černý nebyl ani jeden. Ale i toho bych měl rád. Dědo vzhlédl na jednou Vojta. Ty mě balamutíš, Nikdy jsem tu žádné koně neviděl. Děda přikývil, pevně ji vnoučka k sobě přivinul a s vláhou v očích zašeptal. Ani s nemohl. Mám je schované ve svém srdci. Slyšíš? Ještě jich tam pár podupuje. Poslouchali jste audioknihu Vojtíšek napsal Lubomír Jaroš, hudba a zvukový design Hanna Foss, četli Nikola Valová a Jiří Hajdila. Nahráno ve studiu Red Bell v roce 2023.